Tak jo, tak čau ty lidi, tady je Michal, vítám vás u prvního videa z nového serveru, který jsem našel, a ten server se jmenuje, vidíte nad mojí hlavou, Republic of Author. Je to teda anglicko-francouzský server a já jsem tady už byl včera, se to tady těžko porozhlídnout a myslím si, že to tady vypadá docela hezky. Tady vidíte adminy, tady Kevas 7700, to je vlastně zakladatel serveru a hlavní admin, tady jsou nějací admini a dva buildeři a já se teďka tady jdu porozhlídnu, jak to tady vypadá ten spawn. A třeba tady máme Facebook a YouTube, tak se na to jdeme mrknout. Tak jo, že to máme. Tady je Facebook. Tady je web serveru. A tady je Kevasův YouTube channel. Tak, co pak tady máme dál? Jo, IP adresa bude v popisku videa a tento server běží na Minecraft 1.7.2. Tak jo. Admin pod jsou nějaký portály, myslím, ne? Pravidla 6 portálů tady je a se ještě odmout, co tady máme dál. Co pak je tady? Pak je nějaký rescue. Admin placa. Pak je ještě tady ty dveře. No, bude za chvilku nás, bude zajímavý. Vypadá lesíček, prostě nádhera. Spawn heliport. Co je dostanu? To je jedno, jdeme na ty portály se mrknout. Jo, ono je tady obtížnost, tak to bych asi neměl sprintovat, co? To ne? A nechci umřít už. Portály. Tady nějaký koš na odpadky. A to nevím, co je, francouzsky neumím. Co pak tady máme? Jo, něco prázdného, zombíci. Garde. Terrain zde si OS. Nevím, tady se zase dá různě stavit pro ty hráče, tady je skyblock. Co tam zádu? Ne. Jsem tady ta sám teďka. To někdo je. Agent nějaký. Co je to tady? Skype něco, nevím, je to jedno. Paradise City, PvPčko. Tak sprintovali by to šlo. Rescues, Simulation. Včera, když jsem tady večer hrál, tak tady se mnou byl tady Kevas a už jsme si psali, kde to tady stavil rok, tam kam teďka půjdu. Kam já to vlastně půjdu. Tak kam jsem včera šel? Jsem si šel někudy tady do portálu. Tady je. Kolonie nechci. Chci do toho města, kde jsem byl včera, co? To bylo kde? Tady? Jo, doufám, že jo. Je to sem. Exit. A prostě se na to podívejte, jak je to velký. A ono jenom skoro, já to si možná dáme nějaký fajty. To prostě podívejte, jak je to velký. To prostě všechno. Když to stavil kostku po kostce, všechno. To se na to prostě mrkněte, jak to je obrovský. Tohle serveru bude několik videí určitě, a já brzo umřu, to snad ne. Já nemám žádný jídlo. Tady nějaký rozcestník. Bank, nevím. A jdu tímhle tím směrem. Co to tady je? Tak chtěl sprintovat, jenom že já nemám jídlo, sakra, je to, že nemám jídlo. Počkej, já vlastně hraju.
zvedá písku. Třeba něco se stane. Jestli to má na to nějaký vliv. Protože jo. Já jsem na normál, že jsem teďka dotočil 10. díl nekoneční série. To jak je to obrovský, to je všechno. Ale jak, dotočil jsem teďka 10. díl nekoneční série, dávám tam save do popisku videa a vidíte, jak se mi tam dneska dařilo nebo nedařilo. Jdeme tady tím směrem teďka. Tak jo. To jsem hrál na normálu, vůbec jsem si to neuvědomil. Já jsem si říkal, že včera nějak ty stehínka neubejvala. A to jsem ještě hrál na písku. Tyka. Prostě mrkněte, jak je to obrovský tady všechno. Jo, prostě něco neuvěřitelného, jak tady to někdo dokáže postavit. A toto stavěl, myslím, sám říkal. Ty jo. Odkaz na jeho kanál bude taky v popisku videa. A uvidíme, si tam dáme ty weby a to. A asi taky. A vychází sluníčko nebo zapadá, vychází. Měsíc zapadá. Tady by možná mohl dodělat schody. Prostě se na to mrkněte, když tady to není zrovna vysoký, ale i tak prostě. To jsem si tomu pěkně ví. Hele, není to budova číslo 5. Se toho jeho obchodního centra, toho starého, co stával dřív, před 11. zářenkou, na tohle myslím budova číslo 5, ne? No jasně. Budova číslo 4, 5. By tady mohla stát i 1 a 2, 2. Uvidíme, jestli tady je větka. Mám pocit, že jo, podle toho se vledu. No jo, 5 World Trade Center. Ano. Fakt je to budova číslo 5, tak já jdu dolů a jdem se pát, jestli tady stojí dvojčata. Ty někde tím a tím směrem myslím. Tak takhle dozadu. Pokud se nepletu. Čeká jsem si moc doživ, aby ty plány, jak to vypadalo. Tady jsem v tom nákupním středisku. Tady by to někde mělo být, tady. Under construction, dobře. Jasně, tady jsem vylezl ven. Zkusím se mrknout. Jasně, se teďka budou větší jsou 4. Tak jo. Co tady máme všechno? No, nějaký buk. No jasně, jižní věž. To je prostě mě zajímá, jak je to vysoký. Já jsem tam ještě nebyl. Je to ty schody, jasně. No jo, jižní věž. Tak jo, se ukažte. Nejtahy. Je to má pater 38. Půjdeme na observatoř, ne? Brně tady schodiště. Schodiště, tady to je myslím Ačko. Bčko. To jsou nejtahy. Kde je schodiště C? A. Já už vím, kde jsem. Tady to mě něco připomnělo. Tady je budova číslo 1. Tam potom do budovy číslo 5. Ale, tady. Takhle, jak tady stojím. No myslím, kde tady v těch místech. Kde tady v těch místech, já mám nějaký logy. Prostě někde tady. Se byla scéna z filmu, který se jmenuje World Trade Center, natočený 2006. Odkaz, kde se na něj můžete podívat, dám do popisku videa, tak tady je, myslím, ta scéna, kdy se řítila jižní věž, že byli tady a pak běželi sem, jasně. Běželi sem a tady to bylo. No jo. Je to tady. Co? To je tady já. Francouzská, myslím, že tomu všichni rozumíme. Two survivors of September 11. Two officers of Port Authority Police Department. John McLaughlin and William Jimeno survive. Smluvé faraon, nevím, ale prostě nezapomeneme nikdy, tady běželi tady takhle do toho. Tady odsa, tady vlastně východ budovy číslo 1, do budovy číslo 5, pokud se nepletu 4, 5, no vlastně. Takhle,
nákupní středisko. Tady je budova číslo 1, no jasně, severní věž. No jo. Tak jo. Ale jako je vlastně ten scén, jak tam padají ty trosky do ground floor lobby. To není, já jdu nahoru, já jdu do observatoře na tu vyhlídku. Po schodech nebo vejtahem? Ale na mostě. Marriott Hotel. Prostě nádhera to tady je. To tady fakt nádherný. Já jdu vejtahem teďka nahoru. Toho půjdu pěšky. A tady, no to je plugin tady na servu, co mě říkal, tak. Ťup. A jdeme jakoby vejtahem, to je prostě úplně nejlepší. A vyveze nás to až nahoru do 38. patra. V reálu 107. To je prostě nádherný, prostě ještě můžeme mrknout na střechu. Ha? A jsme tady. Observatoř. Tady. Co? Jasně. Stairwell B, stairwell A. Top of the World Trade Center. Co tady máme? Nějaký nederbriky. Kala jsme tady. Prostě. Skoro, že není vidět na zem. A já jsem si mohl zvednout trošku čanky, ale mám 320 FPS, jak nějak mě to laguje. Tak já si cesta na střechu bych řekl. Podle toho, co si jako hlavy představuju, ty plány, jak to bylo postavený. Tam je v dálce vidět budova číslo 3, ten Marriott Hotel. To jo. Prostě nádhera, se na to mrkněte. Ještě se můžeme mknout po těch patrech různě, jak to vypadá. A to musíme jít. Říkal jsem nejdřív chtěl jít na tu střechu se mrknout. Jdeme na střechu. Vlastně tady je schodiště na střechu. Ty jo. Máme tady ještě schodiště. Ukáž, že mu tady teda chybí schodiště C. Tomu tady chybí teda. No jo, severní měž s anténou. Máme Windows on the Lord restaurace. No, prostě nádherný to tady je. Můžeme jít mrknout takhle úplně na vrchol. Na vrcholu jižní věže. Halipad. Prostě promakaný to tady má. Tu, já to přeskočil, dobře, já. Si sednem. A s výhledem na severní věž chci sednout. Nějaký lapis. Pět. No jo. No jo. Výhled na severní věž, jestli to není lepší takhle. Tak jo. A to rozjímání. Jdeme zpátky. Tak jo. Tak jo, dobrý. A jdeme tam. Jdeme do severní věže. Schodiště nebo? No, můžu ukázat jedno patro, ale ono tady pak vlastně, tady všechny patra jsou stejný. Albo vezmeme třeba schodiště B. Na patře. Prostě jako jsou všude koje, takhle s výhledem. Tady jsou. To je nějaký společenštější, jsou samostatně. Zvykalo jsem se. No vlastně schodiště B. Počkat, to je ta 27. patro. Jak jsem se chtěl podívat. A ne, necháme to. Patro jsme viděli, tak jdeme dolů. Aha, jdu na schodiště a dobrý no. Jsem vlastně zapomněl, že jsou naproti sobě. Jaký jsem výtah? Bčko třeba. Tím jsme si měli Ečkem podle té polohy, kde byl. Tak jdeme dolů. Pokud to tam trvá. To je to metě vysoký. To mě to fakt nebavilo stavět. Dvojčata, ale to pěkně jel pod kurňa. Vzpomínal jsem si. Když jsme úplně dole, ne? No jasně, jsme úplně v přízemí. Budeme venkem nebo? A ne, vezmem to. Tak jo. Máme do budovy číslo 1. K.
kam tu do World Trade Center. 11. září se neměl stát. A bože, to je podle mě pitomost. Pitomost nejvyššího kalibru. Marriott Hotel. Jasně. Schodiště, půjdem do prvního patra. Ne, ještě pod Ground Floor. Ano, no. Jsme tady na tom mostě, ne? No jo. Jak to tady nesměl znát? A dobrý nápad, že to je takhle z kvarcu. Hele, placa. To ještě můžu taky mrknout. A poprosím se podívejte. Jednou jsem to volal, tam se půjdu podívat. Mě zajímá, jak to pořešil tu restauraci. A to prostě byl ten Mario Hotel, jižní věž, severní věž. Tady to je myslím budova číslo 4, pokud se nepletu. Počka, má tady sedmičku? Každé má tady sedmičku? Nebo no? Mario Hotel. Je zajímavé, že tady má budovu číslo 7, tady je ta vyhlídková terasa. Tak a buď to jsem na druhé straně, nebo ji tady nemá. Jestli jsem spíš na druhé straně, počka vlastně nebyla vidět z Mario Hotelu. Survival Stairs. Mario Hotel. On třeba taky zajdu pár do Mariotu, jak pořešil pokoje. Co tam mrknu sem, pak zajdu do severní věž, že se mrknu do Windows. Tady je ta jižní věž. Na severní. Ha, dokonce i autobusovou stanici tady má. Co ti pás, tady má budovu číslo 7. Já slepička, že jsem se dojedl. Co bude tady, tady myslím World Financial Center, ne? No, no, World Financial Center, kde to se postaví. A budova číslo 7, výborně. Toliko před jednátem s tím, jak vlastně spadla. To je jedno. To je jedno jistí. Ty dvě věže nespadly, že by to někdo podminoval. To je můj názor, že to nespadlo, že by to někdo podminoval. To jsou akorát pitomosti. Že kdyby to někdo podminoval, tak prostě by to schodil hnedka. Je informace schodně, co se něco stane. Jasně. Dobře. A prostě, abych dokončil myšlenku, je, kdyby to někdo podminoval, tak by to schodil okamžitě, že tam v té budově bylo 14 000 lidí, ale počkal by, aby až 12 000 se dostane ven. A schodil by to okamžitě, a ne po 2 hodinách, prostě. To je jenom můj názor. Že prostě, kdyby to nebylo kdyby to bylo podminovaný, že by to nespadlo až po 2 hodinách, jak je to sem. Proč jsem se v 20. patře? Já chci... Já jdu dolů. Kurně, jsem byl tak vysoko, a zase mu musel jít nahoru úplně od začátku, ale vešlo nešlo. Jsem 20. patro, tam myslím byl Skylaby, ne? Čili tam bych musel jít když tak přestoupit do jiného vejtahu. Já to myslím tady nemá řešení podle vejtahu. Ká. Uvidíme. Jo no, jsem ve Skylaby, fakt že jo. No jo. Pak si vezmeme třeba Ečko, to tam myslím dojel. Já nedojel. Stop! Zachránil jsem to ještě. Proč jako my se shiftem? Tady musí být pod tím sloucem, na schodiště teda. Dobře. Hej! Proč to je tak pomalu najednou? Nejde mi to někdo říct? Proč to je tak pomalu? Kralika sprintu a v podstatě to jde úplně normálně. Co se teď děje sakra, proč to najednou jde tak pomalu? Nemůžu skákat, nemůžu nic. To je hodně pomalý tady toto. Ve sebou tak, ne. Uf. Rád bych umřel, kdybych naspawnoval, ale co je to, to se nic znova.
Třeba tady ten Vejta. Jak to? Ne, stop, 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 stop. Na schodiště A, jdeme tam prostě. Od, to budeme muset být pěšky. No nic, já to vyjdu pěšky a budu zpátky, protože tady to bude hodně dlouho, teda než se dostanu na hru do 38. patra. Tak, a tak zase za chvilku. Konečně, po schodišti A jsem došel až do 107. patra, takže by to prostě, jsme ve Windows sondoval, tak se na to podívejte. Je to tady mrtě zařízený pěkně. Musím mrknout dolů. O, to je výška, ježišmarja. Takhle to je vysoký. Jaký jsme výšce vlastně? 180. Pak se budeme ještě mrknout na střechu. Jižní věž svítí pěkně, je to pěkně osvícený. Vypadá to pěkně, observatoř. Co pak máme tady? Tady bude jídlo, ne, když jsme v restauraci. Jo jo. Tak jo. Takhle ještě zaskočím vrchu na střechu. Pokud dělám krátký střih, musím si tady něco zařídit a za chvilku budu zpátky. Tak jo. To je vstup na střechu. Vejtahy. Vejtahama už nejedu, to si pak se jdu dolů. Ještě B, už to tady končí. Jako nějaký vstup na střechu, že to tady musí vstup na střechu, ne? Nikdy musí být přes na střechu, sakra. Tady někde přece bylo. No, to je vyvýšený. To je vyvýšený části. No tak. Tady někde přece musí být. Vstup na střechu. Tady někde přece. Tady nebude. No i tak na střechu někdy jindy půjdeme. O, to jsem propadl a doufám, že neumřu. Že jsem použil vejtah. A co neznáš čudlík, tak doufám, že neumřu. Dobrý. Přežil jsem. Musím mrknout ven. Pod vstupem. No, autobusový stanice, prostě nádhera to je. On se někdo přihlásil? Tak jo. Vy se podívejte. Trošku zvýším čanky. Zatím to moc neschodí. Tak se přegeneruj. A nemám moc velký spojení. Upa. Na to prostě podívejte. A dogeneruj se, sakra. Hop, generace. Tak dogeneruj mi severní věž, sakra. Tak jo. Výborně, tohle bude screenshot do videa. Tak to. Máme s nedogenerovanou budovou číslo 7, budovou číslo 5, severní věž v popředí, Mario Hotel a jižní věž, která se právě dogenerovala stejně jako budova číslo 7. Tak, screen. Tak, mám screenshot do videa a na chvuk a rozčítá pro dnešek lidi. Momentík. To nechci mít v pozadí. Tak lidi, já to pro dnešek ukončím a zase někdy uvidím, jestli z toho do 7 budu natáče. A se mrkneme, jestli se tady dá někde stavět. Někde na těch, jak jsou ty, co tam je, prostě ty. Prostě tak tam jsou ty kolonie, nebo jak se tam jmenuje.
Což je pravda. Tak jo, já už to pro dnešek fakt ukončím a zase někdy. Tak jo, tak zatím čau.